Sleep, hrajeme hity pro lepší náladu. Po 15. hodině se společně můžeme těšit na naši radu starších. Teď už ale dostane prostor Hanka Marko, která nám přinesla čerstvé zprávy a taky nám prozradí, co vypadá na brněnských silnicích. A Jehnice, veškerý sortiment stavebního řetiva. Krátké dodací lhuty, dokonalá impregnace, vlastní doprava až na stavbu. Více na www.bilajehnice.cz. Byla Jehnice, váš dodavatel řetiva. Po vylepšeném palivu Dieseltech přichází Agip s novinkou pro všechny zákazníky. Vylepšené prémiové palivo Supertech 95 pro benzínové motory snižuje spotřebu, zvyšuje výkon a chrání motor. A to vše za cenu běžného benzínu. Agip Dieseltech a Supertech 95, to je vyšší kvalita za stejnou cenu. Supertech 95 tankujte již od 9. září na všech čerpacích stanicích Agip. Ruku na to, garantujeme vám, že v Hornbachu nenarazíte na žádná lákadla, ale natrvale nejnižší ceny u každého ze 120 tisíc produktů. Tak například moderní interiérová dlažba.
Extraliga na rádiu Hej. Tak prosím, první prodloužení. Historicky zápasy Plzeň a Vítkovice jsou hodně často na konci s remízou. Klidně bych řekl, 7 utkání z 10 skončí dělbou bodů. Přesněji přeskočí do prodloužení. Připomínám, že se hraje maximálně 5 minut, poté pokud nepadne gol, následují trestná střílení. To jen na okraj, aby bylo jasno. Teď už na konci nastaveného času stále Plzeň, Vítkovice